Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u nového dílu ze hry Brawl Stars a vím, že je to trošku po delší době, že už jste se ptali, jestli vůbec Brawl Stars ještě budu natáčet. Samozřejmě, že budu, hraju ho na telefonu Asus ROG, ale nebude to z té minisérie, co zvládne tento telefon, protože jak si můžete všimnout, tak tady jsem nikdy nenašel, kde bych nějak nastavil grafiku. A předpokládám tudíž, že jde na tu nejlepší a podle mě to není tak náročná hra, aby jsme to tady na tom telefonu zkoušeli, ale jen tak, by the way, hraju to na tom telefonu. Dneska, co nás bude ale zajímat, je můj nový bojovník, který jsem získal koupí v shopu a není to tady Mortis, není to on, ale je to Karl Karlsson. Kde pak ho máme? Tady ho máme. Já jsem se k němu před chvilkou dostal, nebo myslím, že to je 2 dny nazpátek. Ještě jsem za něj, nebo takhle, hrál jsem za něj jednu hru, ale řekl jsem si, že si většinu těch dílů nebo těch her nechám právě tady do toho videa. Tady vám někde teď naběhnou obrázky, jak jsem to vyscreenshotoval vlastně, když jsem si ho kupoval. Stál nějakých 80 gemů a mně to přišlo jako nejlepší koupě, protože vy jste psali, že toho novýho brawlera je strašně těžký sehnat, že třeba už jste otevřeli, nevím, třeba 100 čestek a pořád jste nikoho novýho nezískali. A že jich máte třeba ještě míň, než jich mám já. Já jich mám 13, 24, takže když mi tam naběhl v tom shopu za ty gemy, které já absolutně za nic jiného jako nepoužívám, já je nepoužívám vlastně ani na skiny, tak jsem se rozhodl, že je budu používat na ty brawlery a docela i teď mě láká, třeba tady je super rare za 80 a tady to, pokud se tam opět naskytne a já na to budu mít gemy, tak si ho rozhodně koupím. Každopádně tohle je Karl Karlsson a pojďme si za ní teda zahrát první, no teda vlastně druhou hru. A oni ho mají taky, tyjo, jak ho tam vidím. Tak, on má, já jsem se toho trošku lekl, ale on má totiž jednu takovouhle schopnost, on má u sebe takový kladívko, nebo aspoň mi to tak připadá, který on vždycky jakhle vyhodí a ono se vám vrátí. Tudíž máte jenom jednu zbraň, nebo jak bych to řekl, jeden náboj, ano, jeden náboj v tom hotbaru, což mě ze začátku trošku zmátlo, ale ono to přece jenom dává smysl. A musím se přiznat, že je to za něj docela dost těžký, no, protože vy musíte být tak trošku rychlí, předpokládá, kam se soupeř jakože pohne a není to úplně za něj jednoduchý a pokud se mi teď podaří vyhrát, tak to bude moje první výhra, protože v té první hře jsem rozhodně nevyhrál. A teď už máme 6, teď už máme 6 těch gemů. To vypadá nadějně, tyjo, tohle byla dobrá rána. Ještě si ukážeme tu jeho super kombíčko, protože to se mi taky líbí. Ale teď zatím na to není prostor, protože ono to probíhá tak, že on se strašně rychle roztočí kolem sebe a vy s ním pak můžete pohybovat. A tyjo, tady ten furt háže ty velký dynamity, tyjo. Au. Počkej, on půjde po tom gemu, takže to tam hodím takhle. A teď bych to mohl zapojit. To se možná trošku podíval, ale nevadí. Takhle on se prostě roztočí na místě a vlastně dává. Ne. Kámo, tohle musíme sebrat. Tohle musíme sebrat. O to nemůžeme přijít, doprčit, co děláš? Hele, Karl Karlsson. Zabij ho. Ty kráso, tak to by nám sebrali. Tak to by bylo v čudu. To by bylo v čudu. Pojďte. A zase tady přilítl ten velký. A počkej. Utíkej, kámo, utíkej. Já ti ještě takhle pokryju. To nás netrefí. Ježíš, teď jsem se roztočil na místě, ani nevím proč. Prosím, ať to vyhrajem. Potřebuji dobrý začátek. Hele, zase to jsem hodil. Kolik on jich má? 2, 1, jest, to přežijem. Jest, je to tam první výhra, za mě teda hrozně důležitý. A získali jsme teda 6 trofejí, to se ještě podíváme, to jsem ani nezmiňoval, ale dost jsem s trofejma, mám pocit opět, že pokročil. Kolik jich máme, nějakých 1874? 1880. Co my tady pak máme? Pak tady máme toho Dynamika. Já jsem se rozhodl totiž, že bych chtěl natáčet takovou sérii právě tady z Brawl Stars, vždycky si najít nějaký tipy a rady k určitýmu charakteru a natáčet s nima videa, vždycky, že jak byste měli hrát za toho charaktera. První díl už jsem vydal vlastně s Mortisem, pokud jste neviděli, tak doporučuji se podívat a tady na toto je docela výhoda. Protože ono se to ovlivňuje i tak, že třeba když tady máte zeď, tak on se vám ten, já ani nevím, co on to roztáčí, tyjo, ale ono se vám to vrací rychleji, to kladívko nebo co ono to je. Takže se vám to vrací rychleji do té ruky, což je právě výhoda ta, že třeba tady ty česky teď rozbijí úplně mega rychle, že jo, protože se mi to hned vrací. Teď jsem to dal třeba použil špatně. Dynamiku, prosím tě, rozbíj mi to, děkuju. Ne, kaktusy nech mě. Na něj jen tak by the way je strašně hezký skin, teď na ten kaktus, ale já ho bohužel nemám. Takže ten skin by byl docela k ničemu. Teď jsem mu ubral dobře, ale to je Dynamike, to je špatný, ten je na dálku, takže ten by mě zasypal týma dynamitama a to není úplně dobrý, ale tamhle je další Karl Karlsson.
Já jinak lidi, omlouvám se, já nevím, proč tomu tak říkám, ale myslím si, že to je jedno. Tady na to pročesávání to taky není špatný. Já bych ho chtěl zabít, on má totiž jenom jeden. Ale bojím se, ty on je dobrý, ty jo. Tím myslím jako ten chara, ale jak on jezdí v tom vozíčku, toho jsem si ani nevšiml, to je super. Koukejte na to, jak si v tom drandí. Mně to trošku připomíná takovýho mimoně, ty jo. Tady nikdo není, jako už zbývám jenom 4. A tamhle, to bych si mohl dát. Au. To půjde semhle. Nice. To jsem podělal, kámo, on mi tam hodil ten kaktus. To udělal dobře on. To udělal mega dobře kaktus, tyjo. Protože já jsem se nemohl hejbat a úplně jsem si říkal, what the fuck, proč se nehejbu? Ale stejně získali jsme 5 trofejí. Ono vždycky, když to se mi na tom docela líbí, že vždycky, když hrajete za nějakého charaktera hned na začátku, tak vám to neubírá vlastně trofeje. A i když skončíte takhle čtvrtý, tak stejně získáte nějakou odměnu. To je super. A my jsme získali počky, my se můžeme hned vytunit. O, tak to hned uděláme. Power 2. Nádhera, jdeme zpátky na to. Takže teď jsme měli solo, dáme dua. Je tam i event, pokud jsem dobře viděl, novej. S tím bossem, takže když tak na to můžeme mrknout. A my jsme se objevili na blbém místě. Nemám, dobrý. Můj parťák se hýbe. Nemáme kolem sebe žádný čestky. Tady je to docela, vy si můžete podle mě spawnout i dokonce, když hned vedle sebe máte dvě, proto jsem byl trošku tak jako naštvaný, že jsme kolem sebe žádný neměli. Kam on jde? Bude chodit za mnou nebo já za ním? Dobrý, já jsem ten dominantní, takže on chodí za mnou. Ale tady žádný čestky už nejsou. Ne. Tam nechcem. Tady. Ty bysme mohli dát. Pojď. Pojď mi s tím trošku pomoct. Kámo, proč on nehraje? To si děláš srandu. Ale stejně získali jsme zase dva pohárky. Ale proč on nehrál? Ty krase, ty jsme měli úplně na lopatě. Kašlem na to, dáme bounty, protože tam mám hvězdičku, takže to bych chtěl dodělat. A ještě tam bylo s tím balonem, ale tam se úplně nehodí na ten fotbalek, podle mýho. Tam se Karl podle mě moc dobře nehodí. Hlavně on je teď dnešním díle, jsme vlastně na to narazili, ale on je ještě takový hodně rare, že ho málo kdo má, tyjo. A jsem za to docela dost rád, no, protože přece jenom když někoho takhle máte, tak je to docela jakože speciální, tyjo. Vy jste mi i psali třeba, že jste tu vranu získali z normálního boxu a takhle. Já se na to úplně necítím, vzhledem k mý smůle. Takže já si opravdu ty brawlery jakože musím kupovat, nebo ty bojovníky, no. To je podle mýho, a za to mi to fakt opravdu jako přijde nejlepší, za to utrácet ty peníze. Protože to mi přijde jakože opravdu tím fakt něco získáte a tam to byla škoda, že jsme ji nezabili. Ty jsou docela slabý tady ty. Ty jsou docela slabý. Bacha. Kámo. Pojď. Yes. Nádherně jsem jí dostal. Tak, teď jste mohli vidět super schopnost. Ještě tady to dodělám. Nedodělám. Ale musím pryč. Už je na mě vypsaná velká odměna. A když mě zabiju, tak by to nebylo dobrý. 16-13. Yes. Tady je. Ta je mrtvá. Nedošáhlo to na ní, to je škoda. Dobře si dostal. 24-13. Ty, tady je to strašně, oni teď kdyby mě zabili, tak je to už hned jakože vyrovnaný strašně. Pojď. Ty, 84 jí zbylo. Ne, au. Nech mě, 27-21. Já už se docela bojím, takže tam tolik nechci chodit. Tady máte. Ta byla hodně dobrá. No ale zase, ty, oni sundali zase našeho. Tamhle to, když sundáme to s tou bazukou. Hezky jsem jí dostal. Kámo, vypadni, 20. Kámo, vypadněte, 33. Dobrý, tak to bysme měli, počkej, tady nikdo nejde. Tak to bysme měli vyhrát. Ještě se tady možná jednou. Jo, já jsem tam tu penny ještě dostal. 35, yes, další výhra. Super. 6 trofejí, nádhera. Už budeme mít rank 3 s Karlem. Jinak to jsem se ani nepochlubil, ale mrkněte. Už makám na svých bojovnících, aby měli rank 10. Už tady mám na 6, 7, 8, 9. Wow, už to mám opět skoro hotový, takže půjdeme na 11. Takže opravdu se snažím hrát za všechny ty charaktery. Abych je měl všechny na stejný úrovni. Takže jo lidi, já se opravdu neflákám. Možná to tak vypadá.
ale já jsem to zmiňoval v díle z Fortnite. Těch videí na natáčení jsem měl teď momentálně strašně moc a makal jsem prostě víc za kamerou, no, co se tady Brawl Stars týče. Tak a on nám jde tamhle, ne, tamhle jde nám Frank, tam jde Frank, Franku! Já mám pocit, že semhle Karl není dobrý, jako my máme taky Franka, takže dobrý, ale mám pocit, že jsem opravdu není dobrý, protože jednak mám málo životů. Utíkej! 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 Yes! No tak možná se sem hodí, no, on s tím vozíčkem není úplně pomalej. Ne, ale má strašně málo životů. A... Pojď! To je gól! Ježiš, tohle je legendární díl. Tohle je legendární díl, lidi. Já jsem za to tak strašně rád. Protože já jsem opravdu zahrál tu jednu, hele Franku, rád bych dal ještě jednu, ale sorry, natáčím. My si ten proti tomu bossovi si nedáme, protože mi to přijde za dlouho a vlastně nikdy jsme to tak, ale dal bych si ještě jednou ty dua, protože je podle mě ten Karl dobrý supporter, ale ten event je strašně dlouhý proti tomu bossovi a nikdy jsme to jakoby vždycky, když jsem měl novýho brawlera, tak jsme nikdy jakoby nedělali to, že bych ho v tom testoval v tom eventu, takže to vezmeme takovou tou klasickou testovací, ježišmarja, nevím, jak bych to nazval výzvou, to je blbost, ale no prostě to klasicky vyzkoušíme tady v těch eventech, co tady jsou a uvidíme, jako Karl Carlson je na tom zatím mega dobře, tyjo, a docela dostně to za něj baví, tyjo, protože on opravdu, to jeho kladívko, tyjo, já se musím podívat ještě po tom, co on to vlastně má, co on to střílí. Tohle se to točí, jako... Jako za mě to je nějaký kladívko, přece jenom s ním byl i takový krátký příběh. Jak tam vlastně bylo to na Twitteru, že jo, než ho vypouštěli, tak vlastně on tam těžil nějaký ty gemy a potom nasedl na toho do toho vozítka, takže jsem vlastně podle toho usoudil, že to je nějaký kladívko, kterým vlastně těží v tom dole, no, takže pokud se pletu, tak opět můžete napsat do komentáře, já jsem si jistý, že pokud jsem to spletl, tak vy se rozhodně do toho komentáře, že napíšete, no. Ale ty nás se asi všichni bojí, protože jako my jsme, hele, tam nemá 10 týpek, ale tady je Dynamike, kde pak je, tady je, pojď, super, počkej, rychle to seberu, dobře, to jsem úplně věděl, že se sem přikutálí ten Yoda, pojď, dostaň ho, a utíkej, a... To je škoda, já úplně nevím, tyjo, musím to zjistit, s kým on se hraje, omlouvám se, už Real.cz, už je konec, už jsem dotočil. Měl bych zjistit do toho právě, 1900, hele, získali jsme, co jsme získali, no tak dáme to na Karla asi, ne? Dáme to jednoznačně za Karla, power go to Karl, 25, ok, děkuju. Měl bych jednoznačně zjistit, s kým on je nejlíp jako kooperuje do dalšího videa a rozhodně v dalším videu si ukážeme, za kterýho charaktera dále se jak a nejlíp hraje a ke kterému eventu se nejlíp jakoby hodí. To si myslím, že je docela zajímavá série. No, já si myslím, že pro dnešek už to stačí. Já vám strašně moc díky za zhlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Omlouvám se za zpoždění tady toho videa, ale myslím si, že o to víc stálo za to, takže budu moc rád, pokud ho ohodnotíte ještě jednou tím lajkem. A pokud ještě u mě nemáte odběr, tak budu moc rád za odběr a my se uvidíme u příštího dílu z Brawl Stars. Děkuju vám a ahoj.